Ahoj, Janinko! Ahoj! No, já jsem na bolest zvyklá. Já si nestěžuju. Počkej. No, já si nestěžuju. Já jsem na bolest zvyklá. Ale musí to být taková bolest, která se dá vydržet, Janinko. A já mám. Ach, jo, babi. No, pejská se mi už po tobě, no. Tak co, Ed? Podívej. Teď se spíš? No jo.